parku u polikliniky se konal Den země. Festival gymnázií oživil otrokovickou besedu. A malí předškoláci se učili dopravní předpisy. Dobrý den, sledujete pravidelné vysílání zpravodajství televize Otrokovice. Miliony lidí z více než 140 zemí z celého světa slaví na konci dubna Den země. Tato významná událost zaměřená na propagaci, podporu ekologie a ochranu životního prostředí se konala také v Otrokovicích. Stejně jako v minulých letech se organizace Akce v parku před poliklinikou ujal Dům dětí a mládeže Sluníčko. Vyšlo nádherné počasí, takže si užíváme tady všechny možné atrakce. V parku jsou připraveny různé stanoviště, které třeba děti naučí a můžou jim přiblížit včelařství. Potom tady také máme výrobu domečku pro hmyz. Jsou tady s námi také hasiči, kteří vlastně si připravili různé úkony pro děti. Dále tady v parku s námi je Otrokolo. Potom jsme rádi, že přišla i Otrokovická naděje, která zajišťuje občerstvení a také nabízí své výrobky ze sociálně terapeutické dílny. Je zde s námi i Charita a ti nabízí účastníkům takové vyzkoušení jízdy na invalidním vozíku. A potom také přiblížíme, v jakém stavu je sběr hliníku, který právě Charita zajišťuje. Co se týče aktivit, tak dále pak v parku je i šlikr a tam je slaglajna a mají i žonglování, takže zase i třeba pro ty starší děti mají takovou tu aktivitu. Velmi pěkné stanoviště je hmyzí domeček, kde vlastně děti dávají klacíky, šišky, různé přírodniny, které právě pro hmyz do toho domečku umísťují. Nesmím zapomenout také na vystoupení kroužků Domu dětí a mládeže Sluníčko a to bude dneska MTV Dance, Mix Dance, Street Dance a Zumba. A také máme v parku připravenou výtvarnou dílnu, kde si účastníci mohou vytvořit pěknou jarní dekoraci. Dům dětí a mládeže Sluníčko se vedle organizace akcí jako jeden země podílí také na pomoci postiženým dětem. Pro ně je díky koňskému ranči v Tlumačově organizován kroužek hypoterapie. Jedná se o metodu využívající jako pomůcku speciálně připraveného koně. Dneska se potkáváme v jezdeckém kroužku Domu dětí a mládeže Sluníčko. Potkáváme se s rodiči a dětmi zdravotně znevýhodněnými a potkáváme se každé pondělí a úterý. Protože je dneska hezky, tak máme možnost trénovat v vozovkách s dětma venku. Děti jezdí na koni a my s nimi provádíme jednoduchá cvičení, která pomáhají tomu, aby se rozvíjela osobnost toho dítěte, taky pohybové schopnosti, hrubá jemná motorika, aby dítě vnímalo, aby podle toho, jakou potřebuje pomoc, abychom zlepšovali zdravotní stav.
Fantastické je to, že je nás už skoro 70 účastníků v těchto dvou kroužcích a je o nás velký zájem dokonce i v zahraničí a jsme rádi za to, že nám děkují i rodiče, ale i zdravotníci, za to jsme velmi vděční. Cvičíme i když děti čekají na koníčka, protože jezdí koníčci postupně za sebou, tak cvičíme před koníkem, před jízdou na koni anebo po jízdě. Je prima na tom ještě to, že nám zdarma zapůjčují halu, když prší, zapůjčuje halu Hřebčinec v Tlumačově. Takže my jsme taková velká banda lidí, kteří chceme, aby se děti se zdravotním znevýhodněním posunovali dál. To se nám daří, to je v pořádku. A pomáhá nám vlastně ranč Tlumačov, což je výhoda, na jeho pozemku tady teďka stojíme a když prší, tak jsme prostě schovaní zase v hale a můžeme pracovat s dětma bez přestání, pracujeme celoročně. Tady je zajímavé na tom také to, že se ten kůň musí připravit a to není jenom to, že se nakrmí, ale odborník, a to je vodič a majitel koně, cvičí koníka tak, aby k dětem byl zhovývavý, klidný a aby pochopil, že na něm sedí někdo, kdo úplně není jezdec. A dneska nám pomáhá dokonce i sponzor, takže my jsme tady banda lidí úplně fantastická, takže i paní sponzorka nám občas chodí pomáhat, protože ona je také jezdec. Takže já přeju tady kroužku dětem a rodičům, aby jsme se dál vyvíjeli, rozvíjeli a abychom mohli fungovat prostě několik roků dál a aby tady byla pořád tak prima atmosféra, jaká je. Otrokovickou besedu ovládly studenti gymnázií. Konal se zde totiž jubilejní ročník festivalu gymnaziálních sborů. A že se jedná o skutečně dávnou tradici, potvrdil i ředitel Otrokovického gymnázia Ivo Kramář. Letos je tady 50. ročník, tedy kulatý ročník festivalu gymnaziálních souborů, což je opravdu velmi tradiční akce. Kdy se nám sjíždí řádově 11 souborů z okolních gymnázií, ale některé jsou až z Ostravy, s tím, že ta šíře je o něco větší, už to nejsou jenom sbory, ale objevuje se tady různé hudební seskupení, kromě toho národopisné soubory, letos tu byla i cymbálová muzika samostatně, takže si myslím, že je to velmi pestré. Pokusme se trošku zabrouzdat do minulosti. Minulost. Festival byl založen panem ředitelem Ivanem Minářem, legendárním ředitelem gymnázia Otrokovice, s tím, že to byla historicky opravdu přehlídka pěveckých sborů. Jedno období obrovská akce, kdy běžel program ve dvou sálech, dokonce jedno období ve třech celý den, to znamená až do večera. V této chvíli už se z toho stala akce spíše komornějšího rázu, někde kolem těch 11-12 souborů, ale i tak si myslím, že to je velký úspěch vzhledem k tomu, že ta kulturnost trošku upadá i na těch školách a mnohdy je velký problém ty žáky k té kultuře a k tomu pěveckému sboru dovést a vůbec udržet. Samotné gymnázium Otrokovice má jak pěvecký sbor, tak hudební soubor, který se tady dneska prezentoval. Jste pyšný na děti? Jsem velmi pyšný, protože máme pěvecký sbor, hudební soubor, ale máme i divadlo, což si myslím, že je velká rarita. Z těch gymnází, které tady se prezentují, tak vím jenom o jednom, které jakýsi divadelní soubor udržuje, takže z tohohle pohledu jsme opravdu velmi pyšní. Letos dokonce nastala taková situace, že se oddělila ta hudební a ta dramaturgie musela být taková, že potom to divadlo bude mít vlastní večer. To znamená, máme dvě akademie, jedna je dnes, to je ta hudební část a ta divadelní bude potom v červnu. S tím, že si nechci říct vzájemně záviděli, ale
každý chtěl předvést co nejvíc a pak se ta akademie stávala čtyřhodinovou a už to bylo možná i neúnosné pro diváky, takže plníme dvě velká večerní představení. Od studentů gymnázií se teď přesuneme k těm nejmenším do mateřské školy. Otrokovičtí předškoláci se na dopravním hřišti zúčastnili tradiční akce Cesta není hřiště. Při ní se děti učí za pomocí pedagogů i policistů základnímu chování v silničním provozu. K tomu jim slouží jedno z nejmodernějších dopravních hřišť v republice, právě to otrokovické. Jde o to, aby se děti seznámili trošku s tou problematikou v té dopravě. Jsou trošku rozjívané obyčejně třeba po těch prázdninách a podobně a běhají po těch hřištích, nehledí doleva doprava, tak samozřejmě může se něco stát a tady tyto akce v podstatě slouží k tomu, aby se ty děti, jak se říká, trošku sklidnili, aby se jim do toho podvědomí trošku vrylo, že cesta není opravdu hřiště a nějakým způsobem celkem zodpovědně se naučili chovat jednak při pohybu kolem silnice, ale taky na tom dětském hřišti, když budou brát ohledy i na své kamarády, přátelé, tak samozřejmě jedno s druhým souvisí a ta bezpečnost je vždycky na tom prvním místě. Takže ano, cesta není hřiště, to je jedna věc, ale samozřejmě je to i v tom širším spektru, tak aby opravdu ty děti byly na sebe opatrnější a věděli, jak se chovat v krizových situacích, no a nějakým způsobem prostě prošli tím životem, pokud možno bez závad. O den později se na dopravním hřišti potkali žáci základních škol. Ti se tentokrát účastnili dopravní soutěže mladých cyklistů. A tak zatímco se předškoláci teprve seznamovali s dopravními předpisy, děti školou povinné už museli před zraky přísných komisařů své znalosti potvrdit v praxi. Dnešního krásného dne nám tady probíhá 42. ročník dopravní soutěže mladých cyklistů. Jedná se o oblastní kolo v Otrokovicích, které pořádá Dům dětí a mládeže Sluníčko. A vyhlašovatelem této soutěže je vlastně Ministerstvo dopravy, policie, Český Červený kříž a BESIP tedy na něm
spolu s dalšími partnery spolupracuje. Je tu letos rekordní účast, je tady 13 týmů a jsou zde zastoupeny vlastně téměř všechny otrokovické školy, včetně gymnázia a plus další školy z obcí okolních. Ty disciplíny jsou relativně pořád stejné, musí splnit testy, musí umět jezdit podle pravidel na dětském dopravním hřišti, dále potom prokázat svoji zručnost na takové překážkové dráze. No a poslední je také poskytování první pomoci, která bohužel k té jízdě na kole taky trošičku patří, protože úrazy se nám nevyhýbají ani jako cyklistům. Otrokovická charita má novou zahradu, ale není to jen tak obyčejná zahrada. Jedná se o speciální vyvýšené záhony, které jsou přizpůsobeny klientům charity tak, aby se mohli věnovat zahradničení i s pohybovými handicapy. Máme to proto, aby si klienti vlastně ochutnali to, co dřív měli na zahrádce, takže aby si mohli utrhnout čerstvý rybíz, čerstvý angrešt a vlastně poznali ty chutě, na které byli celý život zvyklí. Novou zahradu máme díky grantu, který se nám v rámci fundraisingu podařilo získat. Zahrada bude pro klienty a snažili jsme se ji vlastně přizpůsobit tomu, co klienti mají rádi. To znamená, že dneska sadíme například bylinky, rybízy, angrešty, ale i část okrasnou, aby se mohli dívat na květiny a mohli se o ně případně starat. To byla poslední zpráva aktuálního bloku. Na viděnou příště.